dva hned. A jeden je pro kamarády a jeden pro mě. A vykráčí se pravou nohou. Tak hledej cedulko, první B na show. První B, první B. Jde se na zahájení. Jasný. Mé jméno je Ivo Hrstka, jsem řekl. Sing, Jasmín. Slavnostně pasovány na školáky. Nyní bych ještě předal slovo panu místostarostovi Davidu Zelenému. Děkuji. Tak já bych vám ještě určitě rád popřál hodně štěstíčka, ať se vám v škole daří. Hledáme Jasmínku. Jasmínka hned. Dobrý, co to tam máš? Nějaký učebnice už, jo? Otevírat, jo, dobrý. Jdeme rozbalovat Jasmínky kornout. Co tam budeš mít? Já jdu rozbalovat. Co to je? No, co tam všecko máš? O malovánky, živejky, přívěše, hravá slova z klobouku, brumíčky. Bonbony, to jsou sladkosti, sladkosti. No, co ještě tam je? Co je tady? Já nevím. Přívěšek zlatý na památku, viď? Jo. Káš, andílek? Jo. Takový andílek na památku, viď? Bumí. Bumbo další. A co je tohle? To je žirafa vyrostla, Jasmínko. To je ta malinka, jak jsi měla, tak vyrostla na větší. Co? Že Jasmínka, když šla poprvé ze školky, tak dostala malou žirafku, viď? A teď dostala velkou, vyrostlou už. Takovou větší už. A má stejný oči. No je úplně stejná, jenom je vyrostla. No. Takže brumíky, plyšáček vyrostlej, viď. Památeční. Zlatý andílek, bonbony, věci na vyrábění a koule. Pidlo vodka. Ne, pidlo vodka. Prosím tě, ty jsi to spletla. Je to holka. Dobře, tak prosím tě, musíš zpívat hodně nahlas, jo? Ať do toho zve, ať do toho zve. A vy teďka pomůžete a kdo jí pomůže, tak každý bude mít, dostanete dárek, ano? Já taky? Ty taky. Dobře. Tak jdeme na to. Holka modrouka, začne banjo, já ti dám vždycky znamení. Jedeme. Máte si líbí boxy?
Tak co, jak se ti to líbilo dneska ve škole? Dobře. Hodně, viď? Jo. Víc než ve školce? Jo. Oh, teda, tak to je co říct. To až Dáša uvidí to video, tak nevím. Hele, Jasmí, a kam teď jdeš? Na pohádkovej les. Aha, a co to máš za plyšáky? Jsou to žirafy. Dvojčata? Ne. Ne, malá, jedna velká. A proč máš malou a velkou žirafu? Ona vyrostla. Yeah, že tady tu malou dostala, když šla do školky poprvé a velkou do velké školy. Takže až půjde na střední, dostane ještě větší žirafu. A na vysokou tu největší. Tak tu největší. Velká dobrodružství. Začíná právě teď. Já moc nevím právě, co si sebou zbalit, tak nepomůžete mi s tím trošku. Ta maminka šikovná, začíná to nebětně. Víte, kdo jsem? Tak co, už si něco ulovila? V něm sami mu šla korály. Dobrý den, vítejte u mě. A přiřazujeme vločky. Víš, jaký země pocházím? A to se mi velký neštěstí. Lističky, ale pozor, žádný nutr. Zkusíš to? Dobře, potom ti poprosím to vrátit. Máte nádherný šaty. Je, děkuju. To mi líbí. Vy taky dáme, máte super boho. No musíme jak ulo. No tak bychom toho mohli využít, že nás teď tady někdo. Tady jde to? Já. Já ne. Nějaké pizze, bambino a můžeš dobit podle svého gusta, jo? Ještě ale předtím, než si to vybereš moc vybrat svoji odměnu, tak by mě zajímaly alespoň nějaké země, které jsi dneska procestoval. Vzpomeneš si na někoho? Jestli máte taky kornout, tak mi napište do komentáře. Ano, budeme se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj! Bye!